Momentálně situace taková, že řeka je na třetím stupni i vejš. Očekáváme podle toho, jak se bude vyvíjet počasí, ale určitě vzestup ještě. Máme zapytlované kritické místa, které máme vytipované už z dřívější zkušenosti a čistíme mosty od náplavenin a takového. Pokud se tam ucpou mosty a zvedne se ještě řeka, tak dojde k vylití. Už někde ta vylita je na zahradách, na polích a byly potom ohroženy i některé rodinné domky. Tato ulice byla celá pod vodou, konkrétně třeba v tom 97. Tady bylo popás vody.